Yeah.
Thank you.
se zpátky, to s ním musíš vybojovat. Nedávaj mu. Nedávaj. Kde jsi to vzal? Už my jsme si to vypůjčili od Jedy Vališa. Co to máte? No ukažte, co v tom ten váš děda schovává. Vystoupení dnešního folklorního odpoledne. Jsme moc rádi, že jste ji strávili s námi.